Tak stačilo něco říct. Ještě ne. Ale tak to nemohla třeba něco říct, že jsme se dívat? Kačko, vypni to, vypni to, vypni to. Tak počkej, já tam nevidím. Káčo, ohňostroj. Doufám, že nejsou psy, ty vole. To vím, vole. Vykuřtený. Vykuřtený, Redko. Jelikož se vám střídá ohňostroj a kvůli počasí se ohňostroj, jak si nepoved, tak ohňostroj se bude dít za týden. Lelušek už o tom ví a všichni o tom víte, tak vám tady tak říkám za týden v sobotu. Bude tam, kde to mělo být. Náhradní program, vidíte si to? Káťo, pálí se ti tady maso. Jasný, děkuju. Hudbu. Káťo, ty bys měla tady u toho nějak sekundovat. Já mám strach. To nejde. Nahlas. Nic to nejde. Jo, musíme. Já jsem na maximu. Živo máš konvičku zelenou. Dělám prosím tě určitě tu frekvenci. Nebo ne? To ti nepíne tu vodu. Že kluci mají povolený kňoury, ty vole. Mě by byla bratka, ty vole. Je možný to víc nejde. Živo budem to asi u tebe. To bude ohnivá show. A to ani nemáš povolený. Já si myslím, že kdybyste to viděli na šítěho z Lihovice, tak by to pálilo ještě víc. Káťo, někdy spálila takhle, ty, tak bys nám to mohla předat. No, ale ty trošku obudíš, jo? Ne, já bych chtěl nějakou show, Káťo. A ty to jsem, ty vole. To je teplo. Kluci, tobě. Přitopte. Hezky. Díky Že mi spálíte jahody! Teď se nemůžou tlemit, vole. Zíba, vole. Jestli byli v květu, vole, tak si to budeš mít jahody, vole, jak pomerečce, vole. Výborně, chlapi. Umím to líp. Když začnou hudit ty hady. Výbor tak cool, ne? Jestli to Fibo pak může zkusit taky. Fibo holil se teďka? Ti tam neplaflo. Máš ty jahody? Já nevím, jestli štěstí by mě uhořil celý ksík. Jak je teplo tady? Že mi chytne půda. Samozřejmě. No, bo ještě nezbudíš babičku. No to jsi asi ucák, ne? Už to je ono! Ty vole! Ty se to síclo. Malinkou ústí. Prosím, takhle chytne, ale plát se nám. To nejde kouknout. Baka tam je sena, ty vole. Baka na kozy. Divo, vy máš kozu. To je záru. To nevadí, vytáhni. Zapálíme ji taky. Já si šáhnu. Ty pičo, ne? Ještě na záhodně, vole.
může být